15-letá Amélie Šmejkalová byla pouhý míček od postupu do hlavní soutěže turnaje v Prostějově. Jak moc ta porážka bolí po těch dvou krásných vítězstvích a slušném zápasu proti Dary? Je to velká škoda, bolí to hodně, ale snad to příště vyjde. Můžete nás provést tím zápasem třetího kola, jak se vyvíjel? První set jsem nezačala moc dobře, prohrála jsem 2-6. A ve druhém setu jsem pořád vedla a vyhrála jsem 7-5 a po tiebreaku jsem prohrávala. Dotáhla jsem to na 9-8 a pak byla dlouhá výměna, kterou jsem nakonec prohrála a pak to nešlo. Hrála jste Barvy pro budoucnost? 7 zápasů a jak jste prožila tu akci? Bylo to skvělé hrát s těma nejlepšíma, moc jsem si to užila a myslím, že jsem týmu pomohla vyhrát nějaké důležité utkání. 4 zápasy ze 7, to je velmi slušná bilance. Když se k těm 7 zápasům přičtou tyto 3, to máme 10 zápasů na velmi slušné úrovni v 15 letech. To je velký přínos pro vaši začínající kariéru. Ano, moc mi to pomohlo, ukázalo mi to, jaké to je. Kdy ta kariéra vlastně začala? Když mi bylo 5, tak jsem začala. A dělala jste ještě nějaké sporty? Dělala jsem golf a aerobik, ale se vším jsem v 10 skončila a věnovala se tenisu. Proč zvítězil zrovna tenis, bílý sport? Protože mě to bavilo ze všeho nejvíc. Co vás baví nejvíc na tenise? Že každý balon je jiný a každý může vyhrát. Nejradši mám Federera, ale Nadal je taky oblíbenec. Co se vám na něm líbí? Jeho styl, jak hraje. Kdybyste měla říct jednu věc, které chcete dosáhnout v tenise, máte představu, co by to bylo? Chtěla bych hrát Grand Slam. A který? Wimbledon. Proč? Přijde mi to jako největší turnaj tenisový.